Příjemné, krásné, pozdě přes nové odpoledne, milí hosté. Dovolte mi ještě, než se vrhneme do vyhlašování nejlepších sportovců města Kuřimi za uplynulý rok, dovolte mi takovou drobnou soukromou vsuvku. Já bych si chtěl vám trošku postěžovat, jestli můžu a zároveň si je pochlubit. Nedávno jsem byl s mými kamarády, mám hodně mladší kamarády, já si hodně rozumím s mladými lidmi, já tak i vypadám, takže já jsem neustále mladý, já s tím problém prostě nemám. Nicméně onehdy jsme si spolu vykládali, byla taková pěkná, příjemná debata, až jsme se dostali k tématu technologie, záležitosti okolo počítačů, a tam jsem trošku váhal, tak jsem spíš tak dával pozor. Vzduchem létala taková slůvka, jako jsou mobilní aplikace, routery, Bluetooth, myslím si, že tam zaznělo i chytré telefony, a tak jsem se chtěl taky vmísit do debaty, tak se tam, hele, hoši, prosím vás, co to je ten chytrý, jak se pozná chytrý telefon od telefonu prvého? Tak na mě koukali, jako jestli se mnou, říkám, tak asi chytrý telefon, pokračoval jsem dál, ten asi bude hodně takový placatý, že je široký, protože čím je širší, tak tím více na něho vejde informací, že je to podobné jak s, vlastně se solárními panely, ty jsou taky široké a vstřebávají to slunce. Tak jsem rozvíjel tuhle teorii a samozřejmě kamarádi mě zastavili, no moc se nepošklebujte, a vím, se přesně jednal. A zeptali se, jestli mám vůbec v telefonu internet. Já jsem se trošku zastyděl, vytal jsem svůj zachovalý zánovní telefon, kterému říkám Cihlička, který byl vyroben v 90. letech minulého století. Hledal jsem ze všech stran, kde jsem internet nalepený nenašel. Tak se kamarádi hrozně smáli a říkali, tak to zkus přes nabíječku, a ne, takový ty vtipy, jako typu zkus to prodlužko od počítače nebo prodlužko, jenom to půjde, tak jsem se trošku urazil, takže to je ta moje drobná stížnost. Kamarádi potom celou debatu uzavřeli tím, že mě řekli, že by bylo ideální, bych radši hodně surfoval. Já se přiznám, že na ty vodní sporty moc nejsem, mě surfování nejde, více mě nebaví, protože voda mate, se zdá, že jak si dno je blízko, ale je vždycky hrozně daleko. Takže jediný vodní sport, který mám hrozně rád, tak parník na Priglu, když tam nějaká pěkná restaurace, tak se rád povozím. Takže jsem trošku jakoby zaváhal, ale pak jsem byl v bezpečných vodách domova poučen, co to vlastně surfování je. A jeden večer, kdy v televizi bylo úplný, když žádný z našich kanálů nevysílal nic, na co bych si zrovna chtěl sám dívat, tak jsem já tomu říkám vždycky, když se podívám večer na televizi, na program, tak říkám, tam jsou zase samé dotazníky. Víte, co to jsou dotazníky? To jsou nekonečné seriály. Já jim říkám dotazníky proto, že pokud se dobře podíváte, vlastně, nebo já to ideální bude, když to přiblížím na konkrétní situaci. Představte si takovou scénu z nejmenovaného několik let věřícího seriálu. V pokojíku je chlapec, 7 let, zrovna dostal krásný počítač, tak ho rozbaluje, těší se s ním, je to jeho první počítač. Přijde maminka, hrají herečka, které asi 65, hrají jeho 30-letou maminku. Přijde upravená, má pěkně vysoké štokle, je nádherně oblečená, má vyčesaný účes, přišla přímo od plotny. A teď se podívá na toho svého synka a povídá mu: táta je tady! Přinesl večeře a ty budeš jíst? Všimněte si, prosím, té intonace, ano. To je současný předměš našich herců, ačkoliv se jedná zásadně o oznamovací větu, tak veškerá ta intonace směřuje nahoru, jako by šlo o dotaz. To znamená, i když ve scénáři byla původně věta oznamovací, tak paní herečka vlastně všechno pokládala jako otázku. Já to ještě jednou zopakuji, je to důležité, aby i někteří méně chápaví pochopili potom pointu. Takže maminka přijde a povídá synečkovi: táta je tady? Jo, tam je ta chyba. No. Přinesl večeři a ty budeš jíst? Synek se otočí od počítače, který dostal, kterého na první pohled miluje, a povídá: nechci? Jo, tam už víte, tam rozpor. To už je jasný rozpor, protože bude samozřejmě reagovat trošku jinak. Takže to nám předkládají naše televize. Realita je taková, to synek paří u počítače 7 let, od rána do večera sedí, hraje jednu hru za druhou, vesměs všechno online, přijde maminka, celá rozcuchaná, unavená z práce, má za sebou 3 směny, protože tatínek hodně pije, rozrazí dveře, podívá se na svého synka a říká: táta je tady, přinesl večeři a ty budeš jíst. No a synek na to samozřejmě zareaguje: nechce! Tak toto jsou dotazníky.
naprosto zkreslují realitu našeho všedního života, takže až se příště budete dívat na nějaký ten seriál, uvědomte si, že správná intonace má nahoru, ale buď rovně při oznamovací větě, případně směrem dolů, jedná se o větu rozkazovací. Tak, já se vrátím zpátky k tomu mému internetu. Já jsem, teď dávajte pozor, jak jsem si před chvílí stěžoval, teď se pochlubím. Já jsem si vysurfoval, ano, viděl na streamu a hnedka jsem ho taky lajknul. Všimněte si těch odborných výrazů, já jsem si vygooglil, že já jsem jako v tomhle zakovaný. A vysurfoval jsem si tam jedno krásné video, kdy jakýsi nadšenec sestříhal 20 přímých přenosů slavnostního vyhlašování anket. Jednalo se o záznamy z televize, byl tam anketa Miss, Mrs., Český slavík, nejlepší sportovec roku a podobně. A všechny ty ankety uváděli známí herci, zpěváci, zpěvačky, zpěváci a uváděli to úplně stejnou větu. Přišli a řekli, dobrý večer, dámy a pánové, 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 dobrý večer, dámy a pánové. Takže takhle nějak to asi vypadalo, to znamená jedna situace za druhou, pouze a jen jediná věta, dobrý večer, dámy a pánové. Ale já bych chtěl, aby dnešní večer, který je pro vás mnohé, velmi výjimečný, aby byl výjimečný i v úvodním přivítání. Já jsem si pro vás připravil přivítání, které už se nikdy opakovat nebude, které uslyšíte pouze tady, možná na kabelovce, pokud bude zaznamenán můj úvodní proslov a je směřován pouze vám. Takže když dovolíte, já si slovy Jiřiny Bohdalové znovu přijdu.